Zdravím všechny, moje jméno je Hendy, jsem se tam u dalšího videa ze hry Hello Neighbor a dneska se vrhneme na další puzzle, přesně tak, jak jsem říkal v minulém videjku. A rovnou první věc, kterou tady máme, je to, že se konečně můžeme dostat na vrchol tohohle z toho mlýnu. Každopádně, asi ho nebudeme ještě zastavovat, tak daleko ještě nejsme v téhle hře. Nejdřív musíme objevit ty nový puzzle, potom se budeme zaobírat těma starýma. A co pak to tady nemáme? Oh boy, manekýna, super. Ale nevidím nějaký další důvod, proč by tady tohle to bylo, jo. Jasně, točí se tady mlýn. Máme výhled na město. Ne, pojď k tačkoj. Možná, že někam můžem... tam. Proč tam je... víc... koberec medvěda, cože, tak to si musíme prohlídnout. Každopádně manekýnu, tu budeme potřebovat pravděpodobně na další puzzle, takže si ji hodíme tamhle dolů. Tak asi ne, no. Leď! Jak spadne? Kde? O, máme ji na zahradě, super, dobrý. Co tady tyhle z ty krabice jako dělají, ha? Huh? Je v nich něco? Nic. Co tady? Nic. Co? O, kámo! Semínko! Yes! Konečně můžeme zase zasadit zlatý jablko, no nekeci, tak to jdeme udělat rovnou teďka hnedka. To je bomba. Jediný, co teda ještě budeme muset udělat, je najít nějakou konvici, abychom to mohli zalejt, ale i tak prostě bomba! Máme další věc. Tyhle, ten gramofon pěkně lítá, Pěkný, pěkný. Musíme najít nějakou konvici, kterou prostě a jednoduše to zalejeme, ale já se tak jako trochu obávám. Yes. Je plná? Není plná. Dobře, jdeme ji naplnit. Tohle si to trošku odbočuju, ale našli jsme semínko ke zlatému jablku, takže to jdeme rovnou teďka hnedka udělat. Nesmíme prostě nic oddalovat, nesmíme nic okecávat a jdeme prostě zasadit zlatý jablko, což je bomba. Tak jo. Myslím si, že už by to mohlo být plný. Tak pojdem to zasadit. Hele, co tam děláš, sousede? Co tady děláš, sousede? Ty špíno. On tam prostě jenom stojí a čučí. Tak, bang. A pojď, zalej to. Oje. Doufám, že to zalejvám dobře. A doufám, že tady vyroste nějaký pěkný stromeček, jo. Uvidíme, radši se tu konvičku hodíme k sobě, kdyby náhodou byl v budoucnu nějaký problém. Tak a dneska bych se chtěl podívat na... Moment, jenom čekneme, jestli tady něco vyrůstá už. Nic se neroste, nevím, jestli jsem to zalil dobře. Snad jo, snad jsem to zalil dobře. Soused tam furt stojí, ale hejbe se. On se hejbe, lidi, on se hejbe, fucking hejbe. Každopádně teda my se vrhneme na další puzzle. Já vám teda ukážu, kde je. Tohle to vypneme, kdyby tady náhodou měl nějaký kamerky. A moment, cože? Co je to? Jo, dobrý. Jo, jsem přesně chtěl. Tady je ta místnost, tady v tom prostě něco je. Podíváme se, co v tom je. Je to, bude to vidět? Bohužel, to není vidět. Tak pravděpodobně to tady není a potom se to sem jakoby spavne. Bych řekl, že teda tak to bude. Nemůžem to otevřít, škoda. Prostě tohle je narozeninová oslava, jo. Happy birthday, jo. Počkej, ha. Neumím azbuku, takže to nebudeme řešit. Tak, ale prostě je tady narozeninová oslava, jo. A co jste mi tak radili na tom Discordu, tak potřebujeme 3 kousky rotíku a 4 manekýny. Nevím, kde to mám sakra sehnat. Bude to trošku ošemetný, trošku složitý. Ale doufám, že se nám to... Hele, tady jsem si udělal zkrátku menší. Doufám, že se nám to v dnešním díle podaří najít všechny ty potřebné kousky dortu a hlavně všechny ty manekýny, jo. My už teda vlastně 2 manekýny máme, že jo? Jo, 2 manekýny máme, tady dveře se trošku bugly. Brácho, tak ne, tak fungujou nebo nefungujou? Nevím, to je jedno. Tady další, ne, tady nebyly dveře, dobře. Trošku se do toho zamotávám, trošku melu takový blbosti už i trochu. Každopádně, jo, dobrý. Jeden kousek dortíku už vím, kde je. Ten jsme objevili asi před 2 nebo 3 dílama.
je v tamhle tak trošku divně vypadající místnosti, tak si ho rovnou čapneme a rovnou ho použijeme, protože proč ne, našli jsme ho poctivě, tak si ho vezmeme a jdeme. Co je tady to? Počkat. Proč se mi zdá, jakoby tohle to byl ten gramofon, který nás zavede do té animace, protože nejde vzít. Nemá na sobě žádnou barvu. A tam dole není. Ale jak se k němu jako máme dostat, jakože přijdeme do téhle místnosti a ono nás to samo vcucne potom s tím zlatým jablkem. Nevím. Tohle fakt nevím. Máme další objev, lidi, máme další super objev a jo, roste to. Roste to, oh yeah. Tak, ovšem, my bychom měli najít ještě další dva kousíčky tohohle z toho dortu. A já vůbec nevím, kde mám začít hledat. Asi prostě proletíme úplně celou... další kousek dortíku. Sice nepoctivě nalezený, ale dobře. Víte vy co, ne, půjdeme ho vrátit a najdeme ho poctivě. Nevím ani v jaký místnosti to bylo. V týhle to rozhodně nebylo. Bylo to v nějaký trošku jinačí. Bylo to v téhle místnosti. Tak šup s ním zpátky. A najdeme ho poctivě. Takže byl, ježiš ne, tak to bude trošku trvat. Tak ne úplně poctivě, jo lidi, ne úplně poctivě ho najdeme. Je to totiž v týhle z tý Sun and Moon místnosti, kam se dá dostat jenom když je noc, jo. A sem se můžeme dostat normálně. Takže se sem dojdeme a máme dortík, oh yeah. Sice ne poctivě, ale nechce se mě úplně přepínat čas a tohle jsme navíc dělali v minulém díle, nebo v minulém. Asi tak 20 dílů naspátek. A co máme tady? Oh, tady je ta minihra. A tady je ta divná televize, která je jenom na určitých místech. Každopádně tady máme celkem dost zajímavých věcí. Máme tady... Moment. Ne, rychle pryč odsaď, než začnu tvořit teorie o tom, co tady všechno jakoby sakra je. Takže máme teďka kolik dortíků? 2. Dobře, musíme najít ještě ale třetí a ten jaksi úplně nevím, kde by měl být. Nebo ne, kde by měl být, kde by mohl být. Tady ne, vezmeme si deštník jen tak, prostě proč ne, hele. Mrknem tady. Ale tady byla země koule, takže tady před... Pokládám, že už nic nebude. Tady máme zamčeno. Modrý zámek, jasný, úplně zbytečný, ale OK. Tak, my si zase musíme tady odjistit to páčidlo, ach jo. To mě vůbec nedošlo. Tím, jak furt začínáme nový a nový hry, tak furt musíme všechno odjišťovat a je to takový už jakože i pomalu stereotypní a na prd. Ale dobře, no nebudeme tohle z toho nějak extrémně hrotit. Hlavní věc je, že máme 2 dortíky. Ale nemám vůbec páru, kde by mohl být ten třetí. Takže prostě tady poletíme, proletíme se trošku. Tady předpokládám, jo, tady nic není, jak jinak. Moment, tak naházíme sem ty dortíky. 1, 2. Tak, a něco tady někde, prosím. Že by, tady nic, OK. Tak, co tady? Brácho? Nic, taky nic. Pojďme se podívat do přízemí. Přízemí jsme neprohledali ještě. Jasný, tady je ta minihra, to nebudeme řešit. Tady zase sousedové deníky. OK. Tady by měl být někde sousedík, že jo? Jo, je tady a čumí. Možná v kuchyni bude. Nope. Bohužel. Bohužel tady není. Takže mě tak jako trochu došly už nápady, kde by mohl být ten dortík. Čau brácho. Jdeme radši od něj pryč, nelíbí se mě jeho přítomnost. Jdou otevřít kamna? Nejdou. Tady taky není nic. Tady taky nic nebude, to je nějaká zvláštní místnost. Co by dělal v koupelně dortík, panebože? Já fakt nevím, lidi. Já jsem teďka tak trošku jakoby v koncích. A ještě jsme teda neprohledali spoustu místností, jako fakt spoustu jsme jich ještě neprohledali. Ale... Mně nepřijde, že by to mělo být nějak extrémně daleko jako ty dortíky, když už jsme prohledali všechny hlavní místnosti.
Jo. A brácho, oh yeah, máme třetí dortík. Manekína, beru. Tebe potřebujeme, brácho. Tak ovšem, kde je teďka ta místnost, toť otázka. Pane bože, tady. Tak, hop. Přistaneme na zemi. Půjdeme sem dát ty dortíky. Židličky pryč, nikdo nemusí sedět, v dnešní době všichni stojí určitě. Rádi, milé rádi. Jak říkám, židličky pryč. Židličky fucking pryč. Židličky do vedlejší místnosti. Tak, máme tady jednu manekínu. Jednu manekínu, jenom. Potřebujeme mít 4. Takže pojďme je najít. Fúha, nevím ale, kde by měly být. Jo, o jedný vím. O jedný vím. Tu máme tamhle na zahradě. Pak vím ještě o jedný. Ale tu čtvrtou úplně si jako nevzpomínám, no. Tak tady máme druhou. A půjdeme rovnou asi pro třetí. Sice teda přes tuhle tu skoro nic není vidět, protože má tlustý sklo jak nic. Ale ta třetí je jo, je tam furt, je tam. Od minulý verze se nic nezměnilo, je tady pořád čučí na nás hezky, oh yeah. A teďka si musím tak jako trošku vzpomenout, kde jsme měli tu čtvrtou manekínu. Tady ne. Tak jdeme prostě jednoduše dolů naházet sem ty, co máme momentálně, takže hop. Nepadej. Hop. Řekl jsem nepadej. Ach. Tak šup s tebou sem. Říkám ti, nepadej, brácho. Jo, ona sama odjela. Co prosím? Cože? Kamo, oni umějí jezdit ty manekiny, od kdy? A teď mě odletěl kus dortu, kurňa. Ach jo. Já tady dělám takovou spoušť, pane bože. Navíc teďka talířek tady odletěl taky. Ach jo, ty manekiny jsou celkem problémový, no. Tak hodíme jí sem. O, děkuju, konečně umí stát. Hop. Tohle je tata, tohle je... Teďka teprve držím tu, která má ty divné ruce. Viď? Jo, ta, která sama odjíždí, jak jinak. Co je s touhle manekínou, kam ona je prokletá? Ta manekína je prokletá. Hm? Hop. O je, drží, drží to. Tak, teďka musíme najít jenom tu čtvrtou. A tu popravdě nevím, kde mám hledat. Takže prostě jdeme projet všechny možný patra, všechny možný místnosti, kde by prostě ta manekína mohla být. A já nemám nejmenšího tucha, kde začít. Kde máme začít hledat, jako pravděpodobně jsme ji už v dnešním díle potkali, tím jak jsme prohledávali ostatní místnosti. Ale já doopravdy nevím, kde by mohla být. Tak jdeme prostě proletět celý barák od zvrchu až ke spodu prostě. Všechno tady pročešeme, všechny místnosti proletíme, jestli náhodou někde ta fucking manekína není. Hm. Tady nic, tak jdeme do druhého patra, jdeme, jo. Tyjo, tohle to bude asi na hodně dlouho. Protože, jak říkám, nemám nejmenší ponětí, kde by měla být ta manekína. A upřímně doufám, že ji najdeme celkem brzo, protože nechci tady nad nějakou manekínou strávit celý den. Tady nebude, jasný. Tak, pojďme proletět tuhle místnost, nic, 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 dobře. Takže celý tohle patro máme vlastně teďka proletnutý. A jdeme hledat dál. Jak jinak, jdeme hledat dál. Fakt nevím, kde by mohla být. Fakt to nevím. Možná tady, ne, tady ne. Tyjo, teď jsem celkem v koncích. Protože snažím se přemýšlet, jak chci, ale nikde prostě nevím, kde by ta manekina mohla být. Možná tady v té místnosti, tady jsme nebyli. Já fakt nevím teďka, lidi. Teďka fakt nevím, já jsem hodně zmatený. Tady byla, jo. Myslím si, že tady. Tady myslím, že byla ta čtvrtá manekína. Oh yeah, oh yeah. Výborně. To je místnost, do které bych teda v životě nevletěl kvůli tomu hledat manekínu, jo. To fakt ne, prostě úplně atypická místnost. Každopádně, kde pak máme tu místnost, kam my teďka potřebujeme?
Někde tady? Poblíž, prosím. Oh yeah. Tak a teď se doufám, že stane něco. Huh? Oh! Oh, máme zbraň! Kámo! Oh yeah! Oh yeah, konečně! Takže už víme, na co ty manekýny byly používaný. Z toho se tady prostě uspořádal party a museli jsme je sem donést, že jo? Možná to jsou narozeniny jeho syna, kdo ví. Možná to jsou jeho narozeniny, proč tady hampuješ? Kámo, nech toho. Každopádně, tady to dneska ukončím, už aspoň vím, co uděláme v dalším díle. Každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, určitě mrskněte like, napište nějaký pěkný komentář, dejte odběr, pokud jste na tomhle kanálu nový a můžete klidně videjko sdílet, za což budu strašně moc rád. Každopádně, my se uvidíme u dalšího videjka, zatím se mějte krásně a čahoj.